průběhu války je velká nespravedlnost. Řeknu vám jednu historii. Přišla ke mně jedna žena se synem a pocházela z Doněcku. Ona byla nevěřící, jen jí řekli, ať jde do církve poběda, že tam pastor jí pomůže. Její syn 2 měsíce nemluvil, přestal jíst a přestal chodit do školy, protože jeho tatínka zastřelili v jeho přítomnosti. A ta žena přišla ke mně a říká, já nemám vůbec tušení, co mám dělat, protože já jsem předtím byla v trápeních sama a teď vlastně jsme spolu se synem. Já vím, že lidé teď jsou daleko od té války, i občas i ta politika je docela daleko, i když jsou jakoby v té válce jsou nějakou součástí, ale pak pastor vlastně, on je ta osoba, která mluví s těma lidma. To vůbec není spravedlivé. A jaké emoce prožívají ty lidé, kteří jsou zasažené tou válkou? Lidé už nemají nějaké plány, mají jenom emoce. Emoce nějakým způsobem vymstít těm lidem, protože není pochopitelné, jak zastřelit otce, manžela, přítomnosti jeho syna. A jednu ženu vlastně znásilnili a pak zabili její manžela a otce. Страшних штормів проведеш нас через поле битви, й де б ми не блукали, з нами наш Господь. Могутній величний Бог, ти наша сила. Dobrý den, drazí přátelé. Chvála Pánu za tuto možnost. Já se jmenuji Petr a já se jmenuji Ilja a my nahráváme toto video přímo z Charkova s poděkováním za tento projekt Most naděje, za jejich iniciativu a ochotu pomoci služebníkům, kteří slouží v těch válečných zónách. Pro nás je to velká podpora, je důležité, protože tady je té práce velice hodně. My se nacházíme teď vlastně v naší církvi, v kanceláři našeho staršího pastora, kam vlastně v průběhu války přiletěla klastrová mina, která přesně trefila tuto místnost. A já jsem tady nebyl osobně, ale pastor tady byl. Ano, bylo tomu tak. Vlastně chtěl jsem si podtrhnout, že sedíme teď v kanceláři, mohli jsme nahrát toto video i jinde, ale díky bohu, že jsme tady a do této místnosti vlastně byl přílet klasterové miny, ale celkově 6krát vlastně přiletěly rakety do naší církve a jedna z nich trefila přesně tuto místnost. A této místnosti bylo hodně střepů a jedna z těch střepů byla přesně na tomto stole. Doslova za několik vteřin jsme stihli vběhnout z této místnosti ven a se mnou byli 2 bratři, které pocházeli z Rovenského kraje, které spolu se mnou vlastně stihli vyběhnout z této místnosti a díky tomu jsme zůstali naživo. A když mluvíme o té obnově, tak pro nás je to velice důležité jako pro pastory, pro služebníky, kteří jsou v těch válečných zónách jako služebníci, které jsou v kontaktu s těma lidma a v průběhu války jsou ohroženi. Ano, je to velice důležité pro všechny, kteří jsou z této oblasti Charkova a poblíž vlastně z té hrůzy, co oni prožívali a potřeba ten odpočinek a ta obnova pro ty služebníky. A toho rizika je tady hodně. Vlastně od začátku té války, první dny, první měsíce, to riziko bylo obrovské, ale když ruské vojsko trošku oddálilo, to riziko zůstalo, ale práce je tady hodně. Každé slyšíte ty rány, ty výbuchy, jak přiletají sem rakety a to je velký stres probouzet a slyšet to všechno, ten rachot. Ale jsme vděční Bohu za to, že můžeme v takovém období sloužit a být součástí té služby. My vidíme, že lidé mají ochotu, chtějí slyšet evangelium, chtějí chodit do církve
A chci říct, že za období té války jsme otevřeli přibližně 20 nových církví. 17 modlitebních domů jsme byli vlastně součástí té vybudování, zrekonstruování, kupovali jsme nějaké pozemky, a kde jsme stavili vlastně tyto nové budovy. A máme v plánech otevřít dalších 17 církví a my se o to modlíme a děláme vše možné, abychom si to mohli realizovat. Proto, aby bylo hodně církví v Charkovské oblasti a i v okolí tohoto města. A přesně tady ten projekt Most naděje je přesně to, co potřebujeme. Pro nás je důležité, abychom si to mohli být součástí té velké práce, a jsme vděční, že jste, a těšíme se na vás, že se uvidíme v Praze. Třeba já budu v Praze, nebo starší pastor bude v Praze, a se osobně můžeme setkat a poděkovat vám za vaši práci. A můžeme trávit spolu čas a i s Bohem. A jak říkáme my, vlastně restartovat sami sebe pro nové výzvy a nové služby. Kromě toho stresu a té hrůzy, co tady prožíváme, vlastně ty naši bratry jsou velké tísni, kde 5 až 6 služeb denně. A proto je to velice důležité to, co chcete udělat pro pastory z Ukrajiny. A děkujeme vám. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя. My jsme Pavela Inna Kuzněcovi a neseme pastorskou službu v církvi Slovo života ve městě Višňovo v Kyjevském kraji. A v roce 2014 jsme se stěhovali z našeho rodného města Lugansku do Kyjeva. Z toho důvodu, že v našem městě Lugansk začala válka, a proto jsme museli stěhovat do Kyjeva. A tady jsme zbudovali církev a od té doby žijeme a sloužíme tady. A když budeme mluvit o těch těžkostech, s čím se setkávají vlastně služebníci tady, a první asi potřebou v té situaci je odpočinek a možnosti regenerace toho člověka a utéct aspoň na trochu, na nějakou dobu do toho bezpečí. A v této době všichni, kteří žijou teď v Ukrajině, nemají pocit bezpečí. I když se vracíš domů, tak stejně seš v období války a slyšíš, jak přilétají ty rakety, a seš v tom vlastně součástí té války stejně. Jsou sirény a je tady stále setkání nebo pocit blízkosti smrti. A to, že lidé umírají, mají zranění a občas i sourozenci umírají na té válce, nebo nějaké známé kamarády. A to je ten pocit stále nebezpečí. A proto je důležité ta obnova, ta regenerace a únik do bezpečí, kde můžeš soustředit na něco jiného než na tu válku, kde máš tu možnost se podívat na svůj život ze strany, na svou službu ze strany. A máš možnost si uklidnit a nějakým způsobem vydechnout. Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь